Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je politolog, publicista Josef Skála. Josefe, já ti tady u nás počase vítám a přeji dobrý večer. Děkuji za pozvání, zdravím srdečně tebe, Vladimíre, po uzdravení, po přijetí k němu a samozřejmě všech, zdravím srdečně všechny věrné posluchače. Tak ono to uzdravení ještě není úplně tak dokonalé, ono to trvá dlouho, ale už je to zatím v takovém stádiu, že můžeme vysílat, že můžu vysílat a že se můžu věnovat nám, posluchačům a vám, hostům. Takže v první řadě by mě zajímal tvůj názor, Josefe, na to, co se děje na Náhorním Karabachu a především na to nebezpečí, že si tam Turci chtějí udělat přímo v Arménii svoji základnu, teda přes Azery, ale přece jenom by to byla turecká základna. Já to vidím jako velmi nebezpečný precedens. Jak to vidíš ty? Nesporně máš pravdu, ale politika je bohužel uměním možného. A když někdy slýchám výčitky na adresu Vladimíra Putina a celé Ruské federace a její politické reprezentace v této souvislosti, tak tomu musím vyslovit několik velice vážných výhrad. Co se to tam vlastně stalo? Ano. Koncem 80. let, kdy Gorbačov pokazil, na co sáhl, tak se objevily prostě nacionalistické tendence, jak arménské, tehdejší Sovětské republice, tak azerbajdžanské. A Arméni si vydupali, bohužel i za cenu násilí a krvavého násilí, ano, to, že si přisvojili prostě v určité území, které patřilo Azerbajdžánu. Tak to zůstalo, pak ještě proběhla válka počátkem 90. let, stále další oběti a zůstalo to tak, že na území, kde sice opravdu žili výrazně Arméni, ale které patřilo jaksi z hlediska platných norem ústavních a dalších Azerbajdžánu, tak a vzniklo tam napětí, které trvalo dlouhé roky. Ruské federaci se podařilo dosáhnout i určitého mezinárodního ujednání za účasti Spojených států, Francie a některých dalších partnerů, které relativně stabilizovalo tu situaci. Řečeno vulgárně nebo zjednodušeně, bránilo další krvavé proletí, což byl pokrok oproti tomu, co se tam odehrávalo předtím. A obě strany ale s tím spokojený buchví jak nebyly a stále se to dařilo držet na rozumném, řekl bych, kontextu a v rozumném rámci. Pak ale v Arménii došlo k barevné revoluci, která dosadila, vzpomenou si možná diváci, jsou to pouhé dva roky a něco, Česká televize říjela blahem nad tím, jak se moci chopil po velkých pouličních randálech organizovaných naprosto stejně jako všechny ostatní barevné revoluce, se chopil moci muž jménem Pašiňan. Líčili ho jako velkého spasitele, milovníka demokracie a všech ostatních dobrod, k ním se Česká televize a jiná režimní média tak fanaticky hlásí. A Pašiňan slíbil hory doly a dopadl jako všichni ostatní lídři, vůdcové barevných revolucí. Přesně tak. Situace v zemi byla ještě mnohem horší než předtím. On dával očividně najevo, že chce zpřetrhat korektní vztahy s Ruskou federací, která mimochodem garantovala bezpečnost Arménie, má tam vojenskou základnu a Arménie, která je menší než Azerbajdžán, tak měla záštitu v podstatě i v ruské armádě a v ruském státním vedení. No a hnal to v podstatě, když zjistil, že není schopen naplnit žádný ze svých slibů, tak se uchýlil k metodě, kterou podobní grázlíci vždycky volí, a sice začal stupňovat nacionalistické vášně a napětí, které nakonec vyústilo ve válku. Válka bohužel potvrdila to, co před čím ruské vedení léta varovalo Arménii. Já si vzpomínám na velice šťavnaté výroky Evgenie Primakova. Řada posluchačů si toho může bude pamatovat. To byl mimořádně vzdělaný ruský politik a vědec.
arabista a tak dále. Já jsem měl tu čest, když si s ním hovořit poměrně dlouze, tak na to vzpomínám skutečně s úctou a respektem. A ten je varoval, Arméni, říkal, pro Boha, berte to, jak to je, protože cokoliv uděláte jinak, vrátí se proti vám. Oni na tu radu nedali, pustili se do střetu, ukázalo se, že jejich vojenská připravenost je podstatně slabší než na straně Azerbajdžánu. Navíc Arménů je méně než Azerů, ta země je menší a teritoriálně tak co do počtu obyvatel. A Azerbajdžán z jedné strany rozvinul velice těsné styky se Spojenými státy a s Izraelem a těší se jejich, řekl bych, protekční, no, nechci říct protektorátu přímo, no, ale někdo by to tak možná nazval, ale zároveň Azeři, respektive vedení Azerbajdžánu, kde v čele stojí Ilham Alijev, Gejdara Alijeviče, původně Ali Zarzi Alijeva, kterého já pamatuju jako člena politběra vládnoucí, ústředního výboru vládnoucí komunistické strany Sovětského svazu, původně dokonce vysoké důstojníka KGB, tak prostě to dopadlo to tak, že ty Arméni nemohli vyhrát. Prohráli, stálo je to na 4 000 lidských životů, zmařených úplně zbytečně. No a pochopitelně pak vypukly vášně. Ty vášně se vylily do ulic na městí Erevanu a nejenom, kdy to někteří vyčítali Rusku, jiní prostě křičeli, že musíme jít do války a napravit to. Obrací se to proti Pašinjanovi, ten se někde skryl a zároveň vede jakési hloupé nacionalistické, šovinistické řečičky. Je to situace, která lépe než vyřešena byla, zřejmě vyřešena být nemohla. Ruská armáda vstoupila na základě těch spojeneckých smluv, které mají do části Nahorního Karabachu a zablokovala v podstatě proti dalšímu útoku azerbajdžánských sil s podporou těch velmocí zahraničních, řekl bych, tu část Nahorního Karabachu, která je rozhodující. Popravdě řečeno si tam pohlídala i, řekl bych, ta území, jimiž vedou ropovody a plynovody, protože tam hrozilo, že dokonce to přeruší jaksi dodávky energetických surovin dál na západ. Vladimír Putin se zachoval, po mém soudu, a Sergej Lavrov a Sergej Šojgu se zachovali jako lidé velmi politicky vyspělí a moudří. Šli přesně po hranici, která není ještě přímým konfliktem s Azerbajdžánem. Já jsem zapomněl předtím dodat, jsem si skočil do myšlenky. Rodina Alijevů, dynastie Alijevů byla natolik moudrá, že nikdy, nehledě na svou orientaci potom vůči západní mocnosti, nikdy nepřetrhala hloupě, provokativně, jakž tak korektní vztahy s Moskvou. Takže ty trvají nadále a bezprostředním podnětem posunu ruské armády bylo to, že nad arménským územím byl azerbajdžánskou armádou sestřelen vrtulník, ruský vojenský, zahynuli dva, pokud se nemýlím, příslušníci ruských ozbrojených sil. A to byl v podstatě kázus belli. Na to mohlo Rusko reagovat i útokem na Azerbajdžan. Rusko to neudělalo. Myslím si, že se zachovalo velice moudře a té, řekl bych, tragické epizody, která stála dva lidské životy a jak si jejich rodiny tím trpí a tak dále, tak využilo k tomu, že jak si energicky bouchlo pěstí do stolu, řeklo, tadyhle ta hranice, přes kterou už to nenecháme jít. Dosáhlo v tomto směru schody s Tureckem a tam sice je jakési společné středisko monitoringu, to zda se dodržuje příměří uzavřené někdy 9. či 10. listopadu, ale není to o tom, že by turecká armáda se posunula přímo dál prostě na území Arménie. Týká se to výlučně Náhorního Karabachu a vojenská přítomnost v tom Náhorním Karabachu, pokud jsou moje informace úplné, se týká výlučně ruské armády, nikoli turecké armády. Turecká armáda je na území Azerbajdžánu, nikoli Náhorního Karabachu, té části Náhorního Karabachu, která byla, tak říkajíc, vrácena Azerbajdžánu. Je to hloupá epizoda, ale já bych u ní zdůraznil především jednu věc. Tady se znovu potvrzuje,
že když někdo vyhecuje ty takzvané barevné revoluce, tak vždycky dopadnou, poměry jsou potom ještě mnohem horší, než byly předtím. Téměř po každé to vede k jakýmsi nacionalistickým i militaristickým nesmyslům a vášním, které tu zemi vženou do válečného konfliktu, stojí to lidské životy, jaksi rozvířuje to válečnickou, nacionalistickou, šovinistickou atmosféru, která lidi zbytečně jaksi dezorientuje a manipuluje jimi. Opakuje se to, co prostě se stalo s Ukrajinou, to, co se stalo s Gruzií, ze Saakašviliho, teď se to opakuje znovu tady. A popravdě řečeno, to není třeba skrývat, naopak je třeba na to upozornit. Všechny tyto, řekl bych, provokace inscenované ze zahraničí, které si v různých pašiňanech nacházejí pouze svá pimperlata, tak jsou součástí systematické snahy vojensky obklíčit Rusko. Ano. Já nikomu nevnucuju lásku k Rusům, to je každého konkrétní věc. Já si myslím, že bychom všichni měli respektovat, že nikdo pro nás nevykonal tolik ze zahraničí, pro naši svobodu, mír, přežití proti genocidě naší, jako Rusové. To by snad měl uznat i každý, kdo jinak takzvaně nemusí. Ale jinak, kdo se tetelí z toho, že Rusko je obkličováno a že jaksi, mu někdo ukládá o jeho suverenitu a bezpečnost, tak ukládá o suverenitu a bezpečnost nás samotných. My potřebujeme, naším národním zájmem je suverénní Rusko, stejně jako suverénní Německo nebo Spojené státy. My nepotřebujeme takový posun prostě v geopolitický, který by hrozil velmi vážným střetem s následky, jimž by se Česká republika jen sotva dokázala vyhnout. V součástí těch válečných operací, které tam byly, tak tam byly i velmi početné jednotky džihadistů z bývalého islámského státu, které tam Turecko verbovalo a posílalo do boje, což nakonec vedlo k tomu, že Holandsko nebo Nizozemské království dokonce vydalo vůči Turecku sankce právě kvůli tomu, že tam instalovalo ty džihadisty, které si odtamtud odvezlo z těch bojů Sýrii, a které zadrželo na svém pozemku, na svém území. Jak se díváš na tenhle ten fakt, že nikde jsem se nedočetl, že by oni jednotky, ty kontingenty těch džihadistů, že by byly vráceny zpátky do té Sýrie nebo do toho Turecka, ale mám dojem, že tam neustále operují taky. Což je velmi velké nebezpečí právě proto, že Azerové to jsou turkický národ, když to Arméni jsou, jak řekl bych, jedni z prvních křesťanů vůbec. Ano, ten fakt, že v Azerbajdžánu jak si převládá islám a v Arménii převládají křesťané, ten do toho samozřejmě vnáší velice nešťastný prvek. Řada lidí jak si z toho vyvozuje jakousi povinnost, odpovědnost Ruska, zuby nechty bránit křesťany i za cenu já nevím, jakých velkých obětí. Ale já bych tu rád zdůraznil jednu věc a věřím, že posluchači se mnou stotožní. Přestaňme si zvykat na to, že Rusko kdekoliv někomu hoří koudel s prominutím pod šimpánem, okamžitě začne prolévat krev svých vojáků. To přeci po něm nikdo nemůže chtít. Jestli si někdo zavaří hloupě sám takovou lapáli, jakou si ten Pašiňan a jeho komplici prostě zavařili. Z toho vůbec neplyne, že Vladimír Putin musí zavelet celým divizím ruské armády, aby se pustil do krvavé řeže například z džihadisty, jak správně říkáš. To z toho vůbec neplyne. Rusko do toho vstupuje do těch konfliktů tam, kde je to opravdu v akutní fázi vis Sýrie, to byla velmi úspěšná operace a stála i životy ruských vojáků, to si znovu připomeňme, a nikdo z nás by asi nechtěl být jejich otcem, manželkou, já nevím, potomkem a tak dále. A přestaňme si zvykat na to, že Rusové jsou nějaký kanonen futr, prostě, který je možné strkat před sebou. Ale k tomu islámskému státu, máš na to opravdu, Vladimíre, ono se teď v celé nahotě zjevuje to, co naše režimní média všelijak tutlali a překrucovali. Překrucovala, pardon, abych používal správné koncovky. Islámský stát a celá ta teroristická internacionála jsou přeci produktem
západních zpravodajských služeb. Ty si je vypiplali od samého počátku. Z naprostých hadrníků, naprosto čehokoliv většího neschopných v Afghánistánu v 80. letech, nebo od konce 70. do konce let, z nich vytvořili tuto údernou sílu, z nich jde hrůza. A Turecko v tom sehrálo velice vážnou roli. Turecko bylo za agrese proti Sýrii v podstatě volným průchodákem teroristů, vojenské techniky, řekl bych, léčení zraněných teroristů a tak dále a tak dále. Byl to týl teroristické internacionály proti Sýrii a podobně proti Iráku. A teď samozřejmě, když byl Islámský stát poražen, když byli z velké části poraženi teroristé, kteří napadli Sýrii, tak jejich principálové faktičtí s nimi potřebují něco jaksi ještě pořídit. Oni je mají za prvé na krku a za druhé se jim hodí v dalších operacích. A ty si vzpomeneš, že nejde jenom o nynější konflikt mezi Azerbajdžánem a Arménií, ale například jaksi velmi nechutný přesun těchto teroristů do Libie. Ano. Kde prostě sehráli tak a hrají dodnes velice, velice destruktivní roli. A je velmi dobře, že ta kontraproduktivní role tohohle novodobého appeasementu vůči, když si to byl Hitler a když jsou to teroristé, usmířovací politiky vůči dnešním teroristům, že začíná docházet i vláda v některých západoevropských zemí, a že se začínají proti tomu ozývat. Jen houšť, kéž by to tak bylo, přeci dojít k mezinárodnímu, řekl bych, dojít k seriózní spolupráci celého mezinárodního společenství vůči těm teroristům, tak během 14 dnů jsou na kolenou, prostě jsou úplně na kolenou a jsou neschopní čehokoliv. Místo toho zůstávají kartou v geopolitických hrách v rukou jistých západních velmocí a to nic dobrého jaksi nevěští. Věřme, zkusme věřit, že epizody, o níž hovoříme teď, přivedou víc západoevropských a připustme i amerických politiků k tomu, aby pohleděli pravdě do očí a přestali hrát tuhle falešnou kartu. Ono se nejedná jenom tady o ten problém s Tureckem, protože teďka díky tomu koronaviru, který potlačil úplně všechno ostatní, tak v podstatě se i zapomnělo se i na problém turecko-řecký, ale ten problém neustále tady v podstatě existuje. Jak vidíš ten problém turecko-řecký? Chci uceknout velikou poklonu Ivanu Davidovi, který monitoruje tento problém, monitoruje ho velmi pečlivě, velmi principiálně a pravdivě. Kromě jiných zdrojů, já sleduji zahraniční zdroje, ale Ivan David v tomto směru odvádí mimořádně cennou práci, kdy ukazuje, že my z jedné strany jako Evropská unie si uplácíme novodobého sultána na Bosporu, Recepa Erdogana, a jsme spojenci Řecka, které je podstatně menší zemí než Turecko a menší vojenský potenciál, a necháme to Řecko v podstatě v brindě. Protože jisté velmoci, které určují naši politiku, si to tak přejí. To je velmi nebezpečná situace, která může přerůst v konflikt. A já bych rád věděl, co potom bude dělat velectěné velení NATO, kdy obě země, Řecko i Turecko, jsou členskými státy. Řecko je očividně v právu, Řecko se brání proti různým formám nátlaku a agrese. A Německo a Stoltenberg a další předvádějí takovou zvláštní mazurku chytré horákyně, kdy nikdy nenazvou věci pravým jménem, nikdy do té Ankary nezatelefonují, řeknou tak, pane prezidente, a dost. Neudělali to ani Spojené státy. Prostě ten konflikt se jim nějak hodí, nechtějí si to s Erdoganem rozházet. On pravda má druhou největší armádu, nejsilnější armádu v celém Severoatlantické alianci. To přeci není argument. Tady se delší dobu jaksi laškuje s myšlenkou, že by se Turecko dokonce mohlo stát členskou zemí Evropské unie. A když má na to sehrát svoji roli, řekl bych, na bázi Washingtonské smlouvy a dalších konstitutivních dokumentů aliance, tak ji prostě nehraje. A
A toto je křiklavý případ, kdy nejenom, že ji nehraje, ale v tichosti nadržuje agresivnímu Turecku. Ono to je ještě zajímavější, protože se ku podivu na stranu Řecka postavila Francie a její prezident Macron. Dokonce tam vznikly nějaké sankce navzájem vůči Turecku. Jak vidíš ten vývoj, co se týče tohoto konfliktu z pozice právě Macrona a Francie? Tak ti z evropských vedoucích představitelů, které neranila úplná skleróza nebo zblbnutí, nebo já nevím, jaký pojem mám ještě použít, přeci nemohou nevědět, že Turecko hraje vůči Evropě velice nebezpečnou hru. Neustále ji vydírá tím, že se vypustí další miliony migrantů, provokuje různé konflikty, tu se přidá v Libii, tu u kyperských břehů, tu prostě vůči Řecku a tak dále. Francie si vždycky zakládala na tom, že je blízká si arabským a muslimským zemím. Čili z tohoto hlediska Macronovy kroky, poslední dva, jeden je ten, o kterém hovoříš, a druhý je, Macron se poměrně razantně vyjádřil na téma, že už nelze dál trpět nekontrolovatelnou invazi migrantů z jaksi do Evropy a do Francie. Ano, ano. Zkusme uvěřit, že to není jenom další PR gesto, v níž tento odchovanec jaksi luxusních bankéřských kanceláří si libuje a má na to celé štáby marketingových nějakých přísluhovačů. A že si opravdu uvědomil, řekl bych, vážný konflikt zájmu mezi Evropou a Francií jmenovitě a tlakem z, řekl bych, spoza Bosporu, který se netýká jenom Turecka samozřejmě, ale jehož, řekl bych, kápem, který má v ruce i vojenskou moc a další státní instrumenty, je především turecké vedení. Kéž by to Macronovi vydrželo, protože pak by se mohla rýsovat podstatně širší fronta, řekl bych, velmocí i menších států, které by Turecku dali jasně najevo, že odsuť až odsuť. Zatím se to bohužel neděje. Německo hraje bohužel zcela odlišnou kartu. No a právě to je další moje otázka. Jak známo, tak v podstatě ta dvourychlostní Evropa, tak ta byla původně domluvená mezi Německem a Francií, tedy Macronem a Merkelovou, a hovořilo se o německo-francouzském v podstatě říši. A teď se dostávají právě otázkou nejenom Řecka, Turecka, ale i otázkou stále se zvyšujícího počtu násilných činů ve Francii a v Německu těmi muslimy, těmi migranty, tak se dostávají jaksi Francie i Německo mimo sebe, mimo tu spolupráci. Já se domnívám, že to bude ještě velmi složitá situace, co se týče politického jednání, protože ono v té Francii už to opravdu není vůbec žádná legrace, co se tam děje. Máme dnes a denně, jsou tam neustále útoky, ono se to děje i v Německu, ale Němci, jak známo, ty držejí basu, jsou potichu, když to Francouzi už se rozčilují. Jak vidíš teďka tu eventuální spolupráci nad tím vůdčí silou Evropy mezi Francií a Německem? Tak asi se shodneme, Vladimíre, že vedení obou zemí po řadu let se dopouštělo naprosto fatálního selhání. Ano. Kdy ve vztahu tedy k migrační vlně a jejím příčinám, a to chci zdůraznit, oni místo, aby mysleli na národní zájmy svých zemí a řekl bych evropské zájmy, a tedy nesvrhávali žádného Kadáfího, který slíbil Evropě, že když se k němu budou chovat slušně, on zajistí, že prostě nebude docházet k masivnímu transferu z afrického severu do Evropy. A také to dodržoval. Ano, dodržoval. A dokázal tam udržet jaksi elementární řád a pořádek. Dokonce dokázal výrazně zlepšit životní úroveň tamní populace a tak dále. Oni ho, napřed si od něj dokonce brali černé peníze na svoje volební kampaně, Sarkozy a další. Ano, Sarkozy. Zůstali mu dlužní obrovské peníze, pak ho nechali zavraždit brutálním, bestiálním způsobem. Není 22. hodina, když si představíte, že
vrcholného státníka někdo vraždí tím, že mu vráží bajonet do řítního otvoru, ano, tak se zvedá žaludek prostě. A teď najednou zjistili, že, jako jim to, že se jim to vymklo spod kontroly, tak ještě několik let předstírali, že to tak není, nechali média ty pravdy tuklat, policejní zprávy musely být z nich utajována fakta o tom, co se děje ve Francii, v no-go zónách, co se děje v Německu, je míra násilí, znásilnění žen, prostě vražd a tak dále. No a teď jsou v situaci, kdy navíc na ně dolehla takzvaná koronakrize a nastupuje velká ekonomická krize. A Francie je samozřejmě ekonomicky podstatně slabší než Německo. Teď samozřejmě to bude o tom, o košili blížší než kabát. Emmanuel Macron se pokoušel několik, a pokouší do dnes, dosáhnout toho, aby se ty dluhy, na nichž francouzská ekonomika sedí, a francouzská společnost, aby se tak říkajíc zmezinárodnili, internacionalizovali, aby za ně nesla odpovědnost. Aby je převzala v podstatě Evropská unie, když to zjednoduším. Německo z tohoto hlediska, německá vláda, je pod velkým tlakem bankovních a podnikatelských kruhů, které, jak si říkají, takhle ne, to by nás ekonomicky položilo. A to těžiště jejich vzájemného vztahu se přesouvá právě sem. Tedy do jaké míry se mají přerozdělovat peníze především z těch silnějších států severních, to jest Německo, ale i Holandsko a Lucembursko a tak dále, do zemí, jako je Francie, a mají jaksi hasit požáry, které Francie v ekonomické a sociální sféře zažívá, anebo do jaké míry si to má každý řešit, abych tak řekl, na vlastní účet. A v Německu narůstá i lidový odpor proti důsledkům krize. Jak to tak bývá, tak ty první vlny se brouzdají po povrchu a týkají se hlavně toho, jestli se mají nosit roušky nebo ne, jaká mají být opatření v tomto směru. Což po mém soudu i ty režimy záměrně takto stimulují, aby se to dostalo na kolej, která není rozhodující, aby se lidé hádali na téma, tak na ní stejně toho změní poměrně málo. Hmm. A hlavně to odvedlo pozornost od samotného jádra problému. Zpátky k tvojí otázce. Já osobně se domnívám, že dosáhnout nějaké velmi efektivní součinnosti Paříže a Berlína v těchto klíčových otázkách, že to jaksi není na pořadu dne, že to bude naopak narůstat pnutí, ale v čem se asi shodnou, a to by bylo velkou hrozbou pro nás, že až jim to bude víc a víc přerůstat přes hlavu všechno, jak migrační krize, tak ekonomické problémy, dluhy a tak dále, takže se budou, že se zkusí hojit na úkor semiperiférie, jak se tomu někdy říká, my říkáme rovnou kolonie, nebo kolonii, a to je například Česká republika. To je velká hrozba a bohužel v našich vládnoucích strukturách je řada lidí, kteří tomu rozhodně nečelí, čelit neodlají. Zřejmě mnozí ani čelit nemohou, protože jsou jaksi součástí určitých struktur od svého raného mládí, kteří, protože si někde přilízli nějaké peníze a ví se to na ně, těch důvodů je víc. A my se musíme ne snad modlit, já jsem ateista, ale spíše vykonat vše proto, aby českou zahraniční politiku v tomto směru řídili lidé, kteří neprodají národní zájem za svou nicotnou jepičí kariéru, protože pokud by toto překročilo určitou hranici, vracelo by se to jen velmi obtížně. Velmi obtížně. Tady jsme už hovořili o tom i my dva spolu, o té velké 700 miliardové půjčce euro Evropské unie, která v podstatě byla v tom prvním kole jakoby odsouzena, odsouhlasena. Ovšem během času si to rozmyslel Viktor Orbán a polský prezident Duda a oba dva tyto státy tu ratifikaci odmítli, myslím, té ohromné půjčky bez toho, abychom věděli, komu se budou peníze dávat, ale hlavně bychom to museli půjčovat. A ku podivu se k tomu vetu připojilo i jeden z nejmladších a nejmenších evropských států, Slovinsko. Náš minister zahraničí Petříček byl z toho úplně na mrtvici a znova vydal prohlášení, že Česká republika si za tím svým souhlasem stojí. Ale já se tě chci zeptat, Josefe.
Pokud si mě paměť nemýlí, tak právě v této záležitosti nebylo potřebné hlasování většinové, nýbrž ve shodě. To znamená, že jestliže tři státy Evropské unie to ex post, ale přece jenom vetovali, takže tato ohromná půjčka, tento ohromný tunel na peníze evropských zemí, tak by měl být ukončen. Není to tak? Já mám dojem, že tam je, třeba se mýlím, ale doufám, že ne, že tam se spojují dvě věci. První je ona půjčka, o které si hovořil, a druhou věcí je rozpočet Evropské unie. A ono to spolu souvisí, jsou to relativně samostatné otázky nebo témata, ale pochopitelně, že jsou logicky provázané. Mm-hmm. Viktor Orbán i Andřej Duda našli kuráž se zabejčit, řečeno česky, zaplať pámbu, řekl by věřící, já nebudu říkat zaplať Marx, protože to je opravdu cesta do pekel. A reaguje-li ministr Petříček tak, jak reaguje, pak to jen znovu dokazuje, že to je muž, který je na svém místě rozhodně není. Místo, aby hledal spojence tohoto typu a pomáhal rozšířit frontu, která zablokuje naprosto absurdně a nesmyslný plán kolem o něch 750 miliard euro, tak jako snaživý školáček, jako hujer, vydává okamžitě prohlášení, které podráží nohy polským a maďarským představitelům. Já si myslím, že v tomto případě jaksi právo veta je uplatnitelné. Kdyby tomu tak nebylo, tak už by ho převálcovali toho Orbána. Přesně, ano, ano. Zaplať pámbu a tam to je, řekněme, procedurální stránka věci, ale rozhodující je, když se zamyslí znovu nad, a to se naší veřejnosti vysvětluje málo, nad tím, jaká je struktura o něch 750 miliard. A co to je za peníze? Tak předně jsou to peníze, které se sice nebudou splácet hned, ale od roku 2027 natvrdo. Kdo ví, v jaké kondici ekonomické budou evropské země v roce 2027 po této krizi? Evropské země mají splácet závazky dřívější a tam je splatnost kolem roku, pokud mě nešálí, kolem roku 2022. Jsem zvědav, z čeho budou spláceny. Já jsem osobně přesvědčen, nebo minimálně mám vážnou podezření, že se na celou Evropskou unii z těch superbankovních kruhů jaksi plete taková dluhová oprátka, kdy nakonec ta Evropa bude vytloukat jeden dluh druhým, dalším, podobně jako to dělalo Řecko, a bude sražena do kolen v podstatě špičkou bankovního světa, takže ztratí suverenitu nejenom jednotlivé evropské státy, ale dokonce Evropská unie jako taková. Do toho vstupuje ten šílený že jo, Green Deal, který, když si rozklíčuješ o něch 750 miliard, tak zjistíš, že obecně platí, a zejména pro státy, jako je náš, platí, že z těch peněz, které bychom z toho měli dostat, můžeme si svobodně rozhodnout jen o docela nepatrné části. To ostatní by se muselo povinně vkládat do projektu, o nich sami víme. Například to, že by významně prodražili elektrickou energii u nás. Velice významně. Ano. Znamená, jestli dnes mnozí lidé mají s tím problém, tak to, co se na nás připravuje, nebo co se na nás valí, by mohlo spolu s dalšími faktory vést tomu, že elektřina by stála klidně 10-12 korun kWh. Zkusme si představit život lidí, kteří dokonce na elektřinu topí, třeba, byť by měli tepelná čerpadla a podobně, nemluví vůbec o přímo topech a elektrických kotlích a podobně, ale jsme také zemí, která je tradičně průmyslová, tradičně strojírenská v dalších průmyslových oborech. A růst ceny elektrické energie do hodnot, které jsem naznačil, by v našem případě byl smrtící, velmi destruktivní pro naši ekonomickou perspektivu. Čili tam jsou skryté, řekl bych, tikající bomby celého toho plánu. A naštěstí za nás tedy bojuje Viktor Orbán a Andřej Duda. Jakkoliv zejména k Andřeji Dudovi mám 1001 výhradu, tak jak si v tomhle případě bojuje i za náš zájem. A to poslední, co je v zájmu naší země, je mu hujersky podráženo. Další taková věc je, v
by mě zajímal názor, tvůj názor, že díky právě aktivitám ministra Petříčka, díky aktivitám především prezidentky Slovenska Čaputové, ale i nového premiéra, tak v podstatě to vypadá, že se nějaká úzká perspektivní spolupráce V4, která byla opravdu velmi silným a řekl bych nenáviděným uskupením ze strany Evropské komise, takže se tam jaksi vytvářejí trhliny a že se ta jednota trošičku jakoby hroutí. Jak to vidíš? Tak ta jednota byla relativně křehká vždycky. Ano, to byla. Že Polsko například vždycky aspirovalo na roli jakéhosi místodržícího v tomto regionu, protože jaksi co do počtu obyvatel teritoriálně větší než jeho východoevropští sousedé, tak si osobovalo právo na to, že nám bude v podstatě jako ne snad poroučet přímo, ale málem poroučet, co dělat máme, s tím, že za zády bude mít Spojené státy a ty jsou přeci nejmocnější a nejchytřejší. Ale jinak je pravda, že v některých otázkách, například ve vztahu k migraci a podobně, se tu rýsovala jakás takás, nepříliš těsná, ale přeci jenom součinnost, která v Bruselu a Štrasburku jak si dělala některým lidem vrásky. Máš pravdu, že se to hroutí a po mém soudu například operace Čaputová a i operace Matovič byly jaksi zacíleny i k tomu, o čem hovoříš. Jo? To znamená dostat k moci takové potentáty, kteří žádnou slovenskou suverenitu, slovenský národní zájem prostě hájit nebudou a místo toho budou prosazovat cizí zájmy na úkor vlastní země, což ti to dva teda činí velice hojně a s gustem, řekl bych přímo fanaticky. Asi přejdeme i k jinému tématu, ale ty si možná zaznamenal, k tématu, o kterém teď se zmíním, ty si možná zaznamenal, že ty skandály kolem amerických prezidentských voleb, respektive jejich masivního falšování, zjevily, že ty samé v podstatě struktury, které jsou v tom namočeny, sehrály klíčovou roli i ve volbě prezidentky Čaputové a zřejmě i v parlamentních volbách na Slovensku, které přivedly k moci premiéra Matoviče a jeho kolegy. Jestli se toto potvrdí, tak si myslím, že jestli to bude náležitě věrohodně zdůvodněno, bude-li to těm, kdo to mají v rukou vůbec umožněno, tak si myslím, že by to mohlo sehrát docela příznivou roli ve vnitřní politice zemí, jako je Slovenská republika. A co si se povídá, že by to mohlo sehrát pozitivní roli i u nás, tak já se na to velmi těším. Já jsem na to taky velmi zvědavý, protože já jsem četl včera, myslím, že se objevil podvodný software už při jednání našeho parlamentu a to při tom projednávání a hlasování elektronicky hlasování o prodloužení toho nouzového stavu. Takže tam se ukázalo, že ten software tam byl jakýsi podvodný a úplně ty výsledky otočil. Takže je docela možné, že nejenom to, co jsme tady si říkali už při volbách 2017, že záhadně vypadly na hodinu a půl ty servery a najednou se tam objevily strany, které tam před hodinou a půl vůbec neměly šanci se dostat. Takže něco podobného je tady, ale moje otázka bude spíš směřovat na ty Spojené státy. Tam jsem se dočetl o tom, že jsou tam ty podvody tak ohromné, že by to mohlo v podstatě změnit ty uznané výsledky prezidentských voleb. No, já s velkým zájmem sleduji celý, a zájem je možná slabé slovo ještě, celou tuto peripetii, protože program minimum vyjádřil doktor Jan Čarnogurský, takto syn docela významného činitele slovenského klerofašistického státu, což mu proboha nechci nějak přenazovat. A potom významný účastník disentu v 80. letech. A dnes člověk, který zaujímá mimořádně racionální a střízlivá stanoviska a v řadě věcí se prostě shodneme.
když potom všem, co shlédl kolem amerických voleb, tak prohlásil, že z toho plyne jeden závěr. Americkou politiku a americké politiky k nám už ani náhodou. To je kouzelný bonmot, který to jako uzavřel. Ale to je bonmot jaksi obecný. Byť velice razantní. Ale zpět k tomu, co se tam odehrálo. No já, stejně asi jako ty, Vladimíre, sledujeme přibývající indicie o tom, že se skutečně stal nějaký šílený podvod. Šílený podvod, ano. A ty indicie některé jsou natolik konkrétní, že česká režimní média je, ona je ne, ona si je netrof, ona je ani nekomentuje, ani neuvádějí, ale ona je ani nevyvracejí. Protože musí vědět, že to běhá mezi lidmi. Jakoby si potom, po té naprosto fanatické podpoře Bidena a Harrisové a celé to, těch nominantů Deep Stateu, si možná uvědomili, že by je to jednou mohlo mrzet. Tak teď zaujímají takovou pozici, že třeba toho Rudyho Giuliani, já jsem to dneska viděl na Seznamu, tak tam dali zprávu, že když někde zdůvodňoval, o jaký podvod šlo, takže se prý tak potil, až mu tekla barva z vlasů. Ano, ano, ano. No, tak to je argument opravdu, jako tohle udělá někdo, kdo má děsivou hrůzu z toho, že by se mluvilo o podstatě věci. Tak odvádí pozornost takovým spomenutím ptákovinám. Já nevím, jestli opravdu tekla barva z vlasů. Pokud je tak Rudy Giuliani, jich má i poměrně málo, takže nevím, jako má taky roky a u chlapa to nevadí. Ale ty to znáš, Vladimír, třeba celá ta kauze, tak odvolán ministr obrany. Ano. Jmenován nový ministr obrany. V tu chvíli vyrazí komando do Frankfurtu. Tam zřejmě veme do klepec, to nevím, to takhle nikdo nekonkretizoval až tak. Nicméně zdá se, že se zmocnili celého počítačového zázemí oné firmy registrované ve Španělsku, jejíž údajně spolumajitelem je manžel Nancy Pelosiové, ano, šéfky demokratů v sněmovně reprezentantů a dámy velmi agresivní proti Trumpovi. A to někam odvezli a teď to tam asi nějak jaksi vyhodnocují, co všechno se tam odehrál. Tak dodám, možná to někteří posluchači nevědí, tam měl být prostě software velice práskaný a jaksi sofistikovaný, který překlápěl hlasy voličů pro Trumpa ve prospěch Bidena a prostě té demokratické kandidátky. A mělo se to odehrávat na půdě amerického konzulátu ve Frankfurtu, což tomu komandu vyslanému prvotně asi prezidentem Trumpem a přímo asi teda předpokládám ministrem obrany, umožňovalo zásah na cizím území bez jakýchkoliv dotazů jejich úřadům, protože to je exteritoriální území Spojených států, je to konzulát prostě. Jestli je tohle všechno pravda a odehrávalo se to na půdě amerického konzulátu v Německu, ano. A je-li pravda, že z toho plyne, že kdyby se spočítali ty hlasy pravdivě, bez těch falzifikací, tak by Trump získal 412 volitelů a Biden 100, já si nepamatuju přesně. Ano, přes 410. Čili ten rozdíl je dramaticky opačný, dramaticky úplně, než nám to donekonečna vykládá Česká televize a jiná režimní média. Já si kladu otázku, Vladimíre, co se teď může stát? Chápu, že jak to prohání ta parta Rudy Giuliani a Sidney Paulová, ta odvážná žena, mockrát jsem ji viděl na CNN a jinde, ta žena mluví velmi logicky a odvážně a jak si vím, působí na mě věrovným dojmem. Tak, že když to ženou přes soudy jednotlivých amerických států, že je nemohou vynechat, to jsem pochopil. Že ty soudy se k tomu staví různě podle toho, kdo tam je u moci a tak dále. Ale že zřejmě musí touto etapou projít, aby to mohli předložit nejvyššímu soudu. Přesně tak. Celé federace. V nejvyšším soudu celé federace nemají převahu demokrati. Je tomu přesně opačně. Já jsem velmi zvědav na to, co se stane. Jestli to dojde včas do toho nejvyššího soudu a zda opravdu tam budou položena na stůl fakta,
která usvědčí ty manipulátory prostě, řekl bych, nespochybnitelně. Já si mám otázku, co se může stát potom. Předpokládám, že ty obě party budou, to je Trumpova i Bidenova, mám-li to takto personifikovat, zřejmě budou muset dosáhnout jakési zákulisní schody. Že to, ať už to dopadne jakkoliv, a to špinavé prádlo, já stále nevěřím tomu, že ho vytáhnou úplně na světlo denní. Protože pokud by se to stalo a světová veřejnost by se dozvěděla, že ti, komu všechny Merklové a všichni tady naši potentáti a sousedních zemí radostně blahopřáli k tomu, že teda vyhráli čestně volby a tak dále, by byli usvědčeni z velmi nezodpovědného chování řečeno, velmi zdvořile. A celý americký politický systém by byl svlečen úplně do náha, jako hříčka prach z prosté falzifikace a manipulace, tak by to zneslo legitimní otázky typu pro Boha, jak můžeme být spojencem takové země? Jak je to možný vůbec? Kde je záruka, že s náma a tak dále. To by vyvolalo mraky jaksi návazných otázek, které prostě by se těžko dali odmítnout. Já jsem velmi zvědav, jak tohle dopadne. Pokud by to snad mělo dopadnout tak, že druhá strana nepůjde na jakýsi zákulisní kompromis a Donald Trump, který zatím prokazuje značnou kuráž a jeho tým, by šli tedy na doraz a ta fakta by zveřejnili. Někde dostali by prostor v nějakých médiích a taková média stále ve Spojených státech i po světě jsou, tak oba si dokážeme představit, že by to znamenalo naprostý otřes důvěry ve Spojené státy, to za prvé. A za druhé, a to se obávám, že k tomu dojde určitě, nebo téměř s jistotou, ať už to nakonec bude přisouzeno jednomu nebo druhému, na ulicích amerických a na amerických náměstích klid asi nenastane. Já si myslím, že tam opravdu jedni nebo druzí budou velice tvrdě atakovat úředně vyhlášený výsledek těch voleb. A tam už teď docházelo k masivnímu násilí a jaksi věcem, které jsou naprosto nehorázné. A obávám se, že až by jedna z těch stran pocítila, že je prohlášena za poraženou, takže to pouliční násilí, nejenom násilí, ale pozdvižení, řečeno jedním slovem možná, neskončí, ale možná se může ještě vystupňovat. A sedí na obrovských ekonomických problémech, je popravdě řečeno docela vážnou hrozbou pro celý okolní svět. Já se také domnívám, že nejenom, že by to vyšlo, jak jsi říkal, k poulišnímu násilí, ale kružně k občanské válce. Protože v době, kdy končili, vrcholili volební klání, tak jsem se dočetl, že Američané vykoupili zbraně. Ty sklady zbraní legální jsou vykoupené. Se tam v podstatě jakoby aktivují ty bojůvky BLM, to znamená, to jsou ty demokrati pro Bidena, a na druhou stranu se tam aktivují ti střední bílí farmáři a ti lidé, kteří fandili Trumpovi. Já to tam taky nevidím dobře, ale zeptám se tě, Josefe, ještě jinak. Co mě velice překvapilo a zarazilo a řekl bych, že mi to je líto, to bylo opětovné uspíšení si našeho prezidenta Miloše Zemana, který pogratuloval Bidenovi k vítězství ve volbách, i když to vůbec není jasné. To je, po mém soudu, je to hlava státu a sluší se hovořit s určitým slovníkem, ale já to považuji za velice vážné selhání. Já taky. Za velice vážné selhání. Co tím sleduje? Tam bude nějaký motiv v pozadí, to bude vědět sám pan prezident. Kdyby si zachoval si důstojnost a nechal pana Ovčáčka říct si něco na způsob, že gratuluje se přeci ve chvíli, kdy jsou věci dotaženy do konce. Já nemám nic proti nikomu, ale teď je to předčasné. Nikdo by mu hlavu neutrh. Jestli tam minimálně někdo takhle, Schwarzenberg a Piráti a ODS, tak by asi
házeli kamení na hrad možná, nebo na lány, ale dobře, tak to. Možná, že nastoupili cizí mocnosti nebo jejich představitelé a že nějak pan prezident byl nucen, nevím, nebo to by věděl on, asi nám to neřekne, ale prestiži České republiky to určitě neprospělo. Neprospělo, já si vzpomínám, jak rychle uznal toho lži prezidenta Venezuely Guaidá a nakonec to dopadlo úplně opačně, že? Tam. Takže taky to nechápu. Ale teďka ještě další téma, který by mě zajímalo, a to je téma, kdy se tady 17. listopadu konaly masově protesty, bylo tam nějakých 6-7 tisíc lidí a ty protesty údajně měly být právě proti těm až nesmyslným opatřením kvůli koronaviru a nakonec se v podstatě zvrhli v to ve snahu odvolat nebo aby proti premiéru Babišovi. Moje otázka ale zní, kdyby teď padla vláda, kdo pak by se asi ujal té vlády a co by to pro nás znamenalo? Běží několik fám, ty to jistě víš, Vladimíre, já řeknu nahlas. Jedna fáma, kterou hrad popřel, říká, že by předsedou úřednické vlády byl pan Daniel Beneš. Ano, slyšel jsem. Hrad to popřel. Jen to popřel. Pan Beneš se do toho jistě nepohrne, protože bavlnka, v které se vznáší v Česu, nejenom finančně, ale i z hlediska svých mocenských, řekl bych, pák a instrumentů, s rolí jepičího předsedy úřednické vlády se vůbec nedá srovnávat. Druhá fáma říká, že by to mohl být pan Karel Havlíček. To bych panu Havlíčkovi ani moc nepřál, on je to pracovitý muž. Já jsem s ním párkrát přišel do styku. On na mě působí dojmem v zásadě velmi čestného, pracovitého člověka, který nemá takové ty lobbystické nějaké a zákulisní a loupežnické pohnutky. Pokud jsem naivní, tak by mě to mrzelo, ale zatím jsem toho dojmu nenabil. A já si myslím, že by se stal v podstatě jako obětí a fackovacím panákem ze všech stran, prostě by chvíli vládl a pak by skončil nejpozději v říjnu příštího roku a byl by kam si odhozen. Nepřál bych mu takovou perspektivu, myslím si, že by to byla škoda. No běží jiné fámy, slyšel jsem, že by to mohl být pan Vratislav Kulhánek, což je muž, jehož předností mimo jiné je to, že má velmi dobré vztahy v sousedí Německu a jak někteří žartují, my jsme v podstatě další spolkovou zemí SRN, s tím ale, že akorát, že životní příjmy a životní standard a tak dále nemáme německý. Německa mocenského i ekonomického jsme jakoby takovým přívěžkem. Já nevím, jestli to stane. Je pravda, že pan Babiš byl opakovaně snad v Lánech či na Hradě, nevím, snad dva dny po sobě. Novináři tvrdí, že mu tam pan prezident v podstatě řekl, že chce tu úřednickou vládu. Já nevím, nikdo to nevyvrátil, nikdo to nepotvrdil, ano. Nepotvrdil, čili to jsou zatím, berme to jako spekulace. Osobně se domnívám, že k něčemu takovému doba spěje, že to možná uvítá svým způsobem pan Babiš sám, protože já jsem mu to předpověděl, ty si možná viděl ten rozhovor, můj tu přestřelku s panem Kocábem a s panem Hřibem, kdy se mě pan Soukup ptal, jako, že ano, já jsem tam řekl už někdy na jaře v dubnu, nebo kdy to bylo, že bude-li dělat vláda politiku, jakou dělá dnes, tak hnutí ano bude v příštích volbách mít podstatně jiný výsledek, než má doposud. A ekonomická krize se bude prohlubovat, státní kasa se bude vyprazňovat, a lidé to ve finále připíší tomu těm, kdo jsou u moci výkonné a samozřejmě v první řadě premiérovi a jeho politickému hnutí. Čili on tohle, pan Babiš tohle nemůže nevědět a možná, že i sám teď spekuluji, učinil závěr, že je lépe podstoupit stranou a nechat tu nesnad špinavou práci, ale tu nevděčnou práci, tak bych řekl, na někom jiném, aby jako to jméno a to renomé, aby jak si nebylo spojováno s ním. Myslím si, že k nějaké takové změně dojde. Dřív se spekulovalo o tom, že budou předčasné volby. Teď jako všichni, kteří chodí někam se ptát na místa, kde lidé vědí víc, to víceméně vyvracejí. Ale co je vážnější než o sobě obsazení,
to je velmi rychlé vyprazdňování státní kasy. Ano. A teď se staly dvě věci. Dneska v dnešních médiích se objevily dvě zprávy v jeden jediný den. První je, že ona změna zdanění práce nebo příjmu teda vůbec znamená sekiru do státního rozpočtu ve výši 130 miliard korun. To nejsou malé peníze. A druhý, ale si to stačí zaznamenat, na webu Seznam, nebo zpravodajství Seznamu, se objevila informace velice detailní o tom, jak jsou nemocnice honorovány za péči o lidi, kteří se dostanou do zdravotních těžkostí v případě, že u nich není indikován nebo zjištěn COVID-19 a v případě, že je. A ten rozdíl je naprosto brutální. Ano. Pokud si to řeknu to v zaokrouhlených číslech, když normálně přijde pacient, který má velké těžkosti a musí být na jipce, tak na té jipce měsíční pobyt se vším všudy, to znamená opravdu jeho život, stojí zdravotní pojišťovny něco zhruba 150 něco tisíc korun za měsíc. V případě, že je zjištěn u téhož člověka, který trpí v zásadě stejnými zdravotními problémy, ale má také zjištěn COVID, tak to činí téměř 600 tisíc. Znamená, že za den péče takového pacienta stojí denně, řekněme, 80 a víc tisíc korun. Za jeden jediný den. A já si nutně kladu otázku, co se tím sleduje. Jo, jestli naštěstí teď zdravotní pojišťovna VZP, třeba pan Kabátek říká, že je v solidní kondici, že má rezervy, ale pokud tohle bude trvat ještě chvíli, tak já jako občan této země, který pamatuje, jak se u nás přicházelo k bankám a podnikům za pět prstů, ano, že se předlužili na doraz a pak přišli takzvaní spasitelé, kteří je převzali do svých soukromých rukou a tak dále a tak dále. Tak já prostě se nemohu zbavit dojmu, že tady se na nás připravuje něco na ten způsob a je to o to horší, že zřejmě na ráně je i zdravotnictví, což je velmi citlivé a jako přivést zdravotnictví do stavu, že potom ho budou zachraňovat podnikatelé ve zdravotnictví, tak to by bylo to nejhorší, co naší zemi vůbec. Já si myslím, že je třeba se vzepnout k tomu, aby nám politická scéna poněkud přesněji dávala informace o určitých věcech. Já uvedu jiný příklad. Kolik stojí teď, Vladimíre, ten test, jestli člověk má nebo nemá koronavirus? Nevím, já se o to nestarám. Já si pamatuju, že stál dokonce přes 2000 korun. Ano, asi 2470 korun jsem četl kdysi. Pak stál nějaký 1700 něco, pak někdo říká, že jako méně a přeci ty testy jsou hrazeny ze dvou zdrojů. Někdo tam je jako samopláce, protože to potřebuje a za někoho to platí zdravotní pojišťovna, protože mu třeba praktický lékař zjistí, že má nebo má pochybnost, zda má COVID, tak ho tam pošle a protože ho tam poslal lékař, tak pokud se nemýlím, tak to neplatí. Neplatí, ale platí to pojišťovna, to je to pravda, ano. Tak, víš, a já to budeme mít za chvilku přestávku a já to krátce dopovím. Víš, jednak mimochodem je to pár týdnů, co, nebo možná už měsíců, co se objevila zpráva, že na jedné z pražských výzkumů, nebo vysoká škola, už si nepamatuju, možná oba, vyvinuli během několika týdnů lepší testovací látku na COVID. Vyvinuli, aniž by jim někdo dal nějaký velký granty, prostě chodili do práce, brali ty samé výplaty a platil jim někdo ty samé náklady na elektřinu a topení a já nevím, provozní náklady. No a vymysleli lepší test. Ten test se do teďka nepoužívá. Používají se ty jaksi nadiktované odkudci zvenčí. A když si to sečteš, tak denně ty testy stojí několik desítek milionů korun. A já si kladu otázku, kolik stojí litr té látky, která jaksi to testuje, když, já nevím, jaký díl toho litru tvoří ten test, ale je to nějaká maličká kapička. To není deci, to není. Prostě je to malý zlomek. Z toho litru se pořídí těch testů, já nevím, stovky, podle mého jsou určitě. Ne-li tisíce. A teď stříd možná od boku. A já si kladu otázku, komu za to platíme a proč takové peníze? Jo? Když
máme lepší test, který vyvinul někdo a jeho výroba by jistě nestála takové peníze. To někomu platíme za nějaké know-how, ano. On to vložil jako miliardy dolarů, že vymyslel horší test než pár šikovných hlav v Praze, který sedli a když vznikla epidemie, tak vymysleli během pár týdnů lepší test. Tak to jsou otazníky a takových otazníků jsou mraky. Mnozí si říkají, že se jim zdá, že ten nouzový stav jako je jeden z jeho klíčových důvodů je to, že se mohou nakupovat určité komodity bez výběrového řízení. A že jaksi jsou lidé, kteří z toho se mají moc dobře. Já to uzavřu ještě jednou poznámkou a pak asi si dáme přestávku. A to je děsivá. Já nemohu citovat zdroj, pač bych ho podrazil, ale nebo zdroje. Já jsem z několika zdrojů Vladimíra zaznamenal, že reálným motivem, klíčovým motivem v pozadí toho záměru sestavit tady snad nějakou úřednickou vládu je vytvořit náležité, řekl bych, seskupení lidí, kteří posvětí gigantické investice do obnovitelných zdrojů v duchu té jaksi, zelené koncepce Evropské unie. Hovoří se o nějakých 250 miliardách korun a podobně. A zlí jazykové tvrdí, že se jedná o investice, které jaksi, u níž ta míra zisku minimálně je v řádu 30 a více procent. Tak je-li tohle pravda, má-li toto někdo za lubem v situaci, kdy lidem hrozí v řadě tisíců, z 10 000, 100 000 lidí hrozí, že přijdou o obživu. Budou ve velmi spletité situaci. Tak si myslím, že máme-li tajné služby, které jaksi rádi zkoumají, jak se vykládá dějepis a jestli není sovětský příliš a kde co. Já si myslím, že by měli chránit ekonomické zájmy této země. Tak to říkám tady nahlas do tvého vysílání. Třeba to zaznamenají a třeba se do toho pustí. Třeba nám brzy řeknou, jak to je ve skutečnosti. To by mě teda taky zajímalo. Taky. Takže, Josefe, my si teď dáme došto tady tu přestávku, pustíme si pár písniček, no a vy, vážení přátelé, jako obvykle, můžete potom telefonovat nebo psát SMSky na telefon 731 720 756 do studia Beta. Takže ještě já se budu ještě ta 9 stěšit, Josefe, naslyšenou, ano? Napodobně. Máme po přestávce a já volám Josefa Skálu, slyšíme se? Ano, Vladimíre, slyšíme se velmi dobře. Tak ještě jednou dobrý večer. Hezký večer. A jdeme se podívat na otázky. Nějaké SMSky tady přišly a znova říkám, můžete i telefonovat. Tak já vemu první otázku, která je na tebe tady. Zdravím do studia a chtěl bych se zeptat pana Skály, jak realisticky vidí své šance ve volbě předsedy KSČM. Favoritkou je prý Kateřina Konečná. Děkuji a přeji vše dobré. Ondra z Prahy. Tak ve straně se ví, že jsou proudy názorové a jsou tu také různé stranické generace. Je pravda, že Kateřina Konečná je nejvýraznější postavou generace mladší a kdo si říká, že snad mě přísluší role v té generaci. O generaci víš, napsal to i Oskar Krejčí v brilantním článku na tohle téma. Aniž bych to dovedl do úplných důsledků, tak já vedu s Kateřinou debatu a povedu s ní debatu s cílem, abychom dosáhli takového řešení, které tu stranu nerozštěpí. Kdokoliv z nás se pokusí vyhrát sám proti tomu druhému, tak to skončí podobně, jako to bylo po dvou předchozích sjezdech strany, kdy to bylo 51 ku 49 nebo 52 ku 48, to je celku jedno. A to v té brindě strašlivé, v níž se strana ocitla, pokud připustíme i něco takového, tak to určitě věci nepomůže. Prostě půlka strany minimálně to nechá úplně, nebo prostě se na to vykašle a tak dále. A já třeba, že jsem přesvědčil o své vlastní pravdě a konec konců byl jsem to já, moji kolegové, kdo jsme na dvou předchozích sjezdech razili, řekl bych, takovou politiku a takovou kritiku té stávající, které další vývoj dal bohužel strašlivě za pravdu, tak jsem si zároveň vědom, řekl bych, této odpovědnosti a chci i touto cestou vzkázat, že mně nejde o to vyhrát nad
těmi ostatními, nad těmi, kdo mají jiný názor. My chceme-li zůstat parlamentní stranou a nabrat znovu druhý dech a jít nahoru, tak musíme najít způsob, jak zůstaneme, když to řeknu trošku vulgárně možná, nebo zjednodušeně pohromadě. Já proto vykonám maximum. Posluchače se na mě nezlobí, když to tady nedovedu do důsledku, ale tolik snad mohu říci, hledám s Kateřinou takové řešení, které nikoho z nás dvou neurazí, nebude jednoho podřizovat druhému, nikdo z nás si nebude připadat jako ten, kdo prohrál, jedině strana. Brzy se to lidé dozvědí. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, Pepo, u telefonu Mirek Suchopár z Příbrami už. Pepo, jestli dovolíš, než položím otázku, já bych chtěl popřát panu Kapalovi to nejlepší z otavení a pevný zdraví, a abychom vás mohli ještě minimálně 20 let poslouchat. Takže to je moje taková přáníčka. Otázku bych měl, vy jste tam, pánové, zmiňovali volby prezidenta v Americe. Po těch volbách, jestli se nepletu, měl prezident Trump nějaký projev nebo nějakou řeč v televizi a ta média ho přerušili, vypnuli ho. A já se vás ptám, jak máme hodnotit tento signál, nebo jaký tento signál může vyslat na obyvatele státu a nakolik tento signál může ovlivnit po případě dění u nás po příštích volbách. To taky vypnou premiéra, nebo jak to vlastně máme vnímat? Pánové, má to můj obrovský respekt, abych nezdržoval, přeju vám hezký a příjemný večer. Děkuju pěkně, naschledanou. Naschledanou. Tak já jenom... předně chci srdečně pozdravit Mirka Suchopára, věrného spolubojovníka, který už se vrátil ze Spolkové republiky Německo a už je tady a zapojí se do práce společné. Chtěl bych plně podpořit jeho, řekl bych, přání, aby ty si, Vladimíre, ještě dlouho a dlouho, jestli to bude 20 let, jestli to bude 19, taky si poliznám, aby si byl velkým bojovníkem v mediální sféře proti dezinformaci. A pokud je o to, co se stalo ve Spojených státech, tak fakt, že televizní stanici si dovolí vypínat projev prezidenta vlastní země a jízlivě ho komentovat ve chvíli, kdy on ještě hovoří, o něčem svědčí. Svědčí o chatrné povaze americké demokracie v nynější fázi, to za prvé, velmi chatrné. A svědčí o tom, že prezident Trump je fanaticky nenáviděn určitými kruhy ve Spojených státech. Fanaticky nenáviděn. A my máme podobný obrázek u nás, když přeci prezident Trump je v české televizi a v některých jiných vlivných médiích soustavně od roku 2016 neminulo dne, aby nebyl terčem nějaké pomluvy. Pomluvy často naprosto bizarní, jakože ruský agent a kdeco. Přitom Biden se svým synáčkem dělali černé peníze na Ukrajině a dokonce v Rusku a v Číně. Ano. To nikomu nevadí prostě. Jo. Trumpovi nikdy nedoložili, že by ho někdo z Ruska podporoval, ale to téma prostě bylo věčným evergreenem. No, pro mě je to určitý indikativ, určitý signál. Když je někdo nenáviděn tak fanaticky silami, kruhy a lidmi konkrétními, o nich já tady valné mínění nemám. No, naopak, jak si pokud je o třeba českou politickou a mediální scénu, tak to jsou lidé, kteří jsou zdrojem největších dezinformací a falzifikací. A politická scéna, tak u nás mu fandí celý ten demoblok prostě a kazí světi všeho druhu. Tak chtě nechtě mi to dotváří obraz, co si má myslet o táboru pana Bidena a co si má myslet o táboru Donalda Trumpa. Podle mého soudu on vtrhl do americké politiky, samozřejmě z jiných světonázorových pozic, než mám třeba já. Nicméně dokázal napadnout některé velmi vážné, řekl bych, zápory americké politické a ekonomické scény. Učinil tak s nemalou kuráží, bojoval proti veliké přesilovce, nikdy to nevzdal. A to je podle mě dostatečná ilustrace toho, že zřejmě svoje cíle myslí velmi vážně a mám-li to, abych to zkrátil. Pokud vyhraje nakonec Biden, Harrisová a tak dále, tak se můžeme těšit, obávám se, na nové války,
na velká napětí, na hybridní války a na spoustu věcí, které naší zemi neprospějí. Zdálo se mi, že pokud by nakonec vyhrál Donald Trump, tak by se vývoj ve světě zřejmě ubíral podstatně příznivějším směrem. Já jsem o tom přesvědčen taky a jenom k panu Mirkovi Suchopárovi, tak já teda předpokládám, že bych tady vydržel tak dlouho, nicméně bych tady chtěl ještě nějaký ten pátek vydržet a z toho covidu se člověk uzdravuje pomalu, protože už to mám třetí týden a nejhorší na tom je, že to je ta totálně a devastující fyzická indispozice. To je ten v podstatě nejhorší jev, kromě té ztráty chutí a čichu, protože já jsem 14 dní nepřijímal potravu vůbec. Jo, takže teď už je to zaplať pámu, jak říkáme my ateisti, je to lepší. Držíme palce. Dotaz mám od posluchačky Martiny. Zdali i přes koronavirus se bude ten volební sjezd KSČM konat vůbec? Jestli víte už nějaký termín. My bojujeme o to, aby ta maškarní chytré horákyně skončila. Když došlo k tomu debaklu už, já nevím kolika, 11. v řadě, tak vedení strany přeci řeklo, že nabízí svoje funkce. No a pak jsme se dozvěděli, že to míní tak, že to vlastně bude do sjezdu, budeme vládnout dál. A dokonce jsme vyrozuměli taky z některých veřejných výroků, že vlastně by mohli dál tu stranu vést až do voleb v říjnu příštího roku a že by ten sjezd se mohl konat až v listopadu roku 2021. To je samozřejmě varianta, která je naprosto nepřijatelná pro každého, komu záleží na tom, aby strana se nepropadla úplně do politické nicoty. Tak my v těch spletitých podmínkách nouzového stavu a omezení pro politickou činnost a tak dále hledáme cesty, jak tomu čelit. Rýsuje se několik scénářů. Ten poslední předpokládá, že by se třeba sjezd samotný mohl konat, řekněme, v březnu, asi ne později, pokud možno i dřív, ale k výměně vedení strany, nebo alespoň jakéhosi k nastolení instalace jakéhosi provizorního vedení, že by mělo dojít podstatně dřív, ideálně v prosinci, jak skončí ten nouzový stav, a v krajním případě v lednu. A dokonce si dovedeme představit, že to budou, co já vím, dva představitelé v roli, já nevím, místopředsedů UV, kteří budou jakýmsi krizovým štábem, převezmou přípravu sjezdu, až ten sjezd je neobyčejně žalostně připraven, musím to říct nahlas, a takže by rychle připravili nějaké seriózní základy předvolebního boje do parlamentu, připravili by to, co zatím KSČM nemá vůbec, jasný protikrizový plán, přesně řečeno. Program demokratického vlasteneckého řešení krize proti variantě, která je oligarchická a kolaborantská. A s tím by potom předstoupili prostě před sjezd, nejpozději v březnu, a tam by se ty věci prostě dokompletovaly. Jednu věc musím říct nahlas. Ten fakt, že vedení strany nabídlo funkci a vlastně uskakuje a chtělo by si to plánout nadále, tak bohužel prestiž naší strany mezi lidmi dál sráží, takže potom ty volební průzkumy jsou dokonce takové, že už teď nám prorokují, že jsme nevolitelní do poslanecké. Tak to by mělo pro komunistickou stranu Čech a Moravy fatální následky. Tak a teďka už můžete hovořit. Dobrý večer. Jo, dobrý večer. Je to pan Kapal? Ano. No já, tady je Pepa z Blanska. Jednou jsme se slyšeli tu už půl roku. Zdravím vás oba dva, a i pana Skály, a i vás. Jsme možná na stejně úrovni, jako myslím, psychicky a vůbec jako vy, veškerý. Všecko se mi líbí, co poslouchám a po co říkáte. A chci říct k koronaviru. Taky jste to měli. Já taky. Nečichá jsem, neslím, teda chci říct, jak se říká, neměl jsem chuť, neměl jsem čich. Je to, myslím, tak měsíc nazpátek. A nějak jsme to jakýmsi prodělali, ani jsme nevěděli jak. A najednou nám říkali, je to dobrý. A byla tady doktorka, myslím, nechci říct dneska, včera, říkali,
vy to máte dávno všechno za sebou. A my jsme neviděli o ničem. Tak to buďte rád, já jsem si to teda pořádně vytrpěl. No já jsem vás sledoval, já vás nesledoval, jak říkala paní, ta vaši paní, jak se říká, já nevím, jak se jmenuje, že jste tam byl nějakým tam špatně, ale no, jsme na tom jako bych říkám, stejně ročníkově skoro, jo. Mm-hmm. No, hrozně vám fandím, jsou Okamura absolutně, ale dneska mi jak si tak zarazilo, jak ten rozpočet tam, oni toto, že si schválili, že ta hru mám zdám, mě to tak jak si nepadne do hlavy, já jsem, i když mám stejný roky jako vy, my pořád podnikáme, i s manželkou, jo. Mm-hmm. Mám zaměstnance, ale mě to tak nesedí, co to vlastně, z toho vlastně vyplývá pro nás Kladný a Záporný. Nevím, sleduju to hodně, ale no, já nevím, nechám si poradit, nechci vás zdržovat. Sleduju vás zkrátka každý večer a děkuji vám za zprávy, které dostávám od vás. Jo? Děkuju, pane Kapala. Děkujeme. Moc. Děkuju. Naschledanou. Tak Pepo, co říkáš tomu, jak schválit ten konec ty superhrubé mzdy, což bude stát teda rozpočet asi 130 miliard korun. No, tak na tom je pozorné dvě věci. První je, že to ta sekira další do státního rozpočtu, do státních financí, které nejsou bezedné, a já jsem už o tom hovořil v první části. Já jsem prostě přesvědčen, že velcí intrikáni pracují na tom, aby srazili do dluhové oprátky nejenom spoustu lidí a firem, ale také český stát, veřejné rozpočty, a pak si s náma pohrávali jako kočka s myší. Ale za druhé, zase je to uděláno způsobem, z kterého vytěží ti, co už jsou dávno za vodou. Jo, možná jste čísla viděl. Člověk s příjmem někde 25 tisíc bude mít čistého asi o 1500 víc. Když to kdo má 80 tisíc, tak bude mít téměř o 5 tisíc víc. No. Tady se znovu a znovu rozevírají nůžky. Rozevírají nůžky ve chvíli, přesně ve chvíli, kdy to má být obráceně. Vždycky každý ví, že ten, kdo má 80 tisíc, tak může poměrně snadno snášet tuto krizi, pokud mu ten příjem zůstane, kdežto ten, kdo má 20 tisíc, tak jako na tom bude mnohem hůř, ale bohužel stal se pravý opak. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Co říká pan Skála na to, že včera 8 poslanců KSČM hlasovalo pro prodloužení nouzového stavu a tím pádem uzamčení České republiky? Děkuji, Zuzana. Tak včera byla dvě hlasování, kde si řada lidí klade otázky, já si také kladu. Je to hlasování o novém systému na dva roky teda zatím, zdanění příjmů, jak si tam někteří naši hlasovali pro, přestože to bije po zájmech těch příjmově nejnižších. A Vojtěch Filip se teda zdržel, což je zvláštní. A ostatně, kteří hlasovali pro, ona ta sněmovna byla neúplná, tam mnozí nebyli, tam mají zde nějakou dohodu, abych v sále nebylo tolik. Já ani nechápu, proč nemá naše strana jednotné stanovisko a zdůvodněné stanovisko. A pokud jde o to prodloužení nouzového stavu, já budu docela otevřený, tak na mě to působí dojmem a nejsem sám, že někde vyskočíme a řekneme, že chceme čehosi o týden méně, abychom byli chviličku vidět někde v médiích, že máme nějaký reálný vliv. To takhle se politické body prostě těžko získávají a lidé to vidí a lidé to uštěpačně komentují. Naší povinností je něco úplně jiného. Naší povinností je přeci bojovat za to, aby vláda začala energicky pracovat na zajištění obživy pro lidi, kteří o ní přijdou. Aby začala měnit ekonomickou strukturu, vytvářet zdroje, aby začala velmi energicky pracovat na potravinové soběstačnosti, bezpečnosti, energetické bezpečnosti a na takových věcech. S tím bohužel naši poslanci, zatím jsem to neviděl, jak si nepřicházejí a potom jsou pasivní součástí toho, jestli má být nouzový stav prodloužen o 4 nebo 3 týdny. Přijde mi to legrační a smutné. To za prvé a za druhý, jenom to v podstatě schudne obyvatelstvo, ale ono tam, Josefe, nejsou jenom tadyhle ty ekonomické starosti lidí, oni jsou tady i v podstatě, já tomu naprosto nechápu,
když přijdou nakoupit manželé, aby si pomohli, když jsou starší, tak oni nesmějí jít s jedním vozejkem dohromady, ale musí jít každý se svým vozejkem a musí na něj čekat frontu, aby tam měli ty metry. Jo, já to, mě to považuji za výsměch lidem a že za snahu, aby ty lidi co nejvíc zašlapali do země a zotročili, protože jestliže tam přijdou dva lidé, kteří spolu leta žijí, bydlí, spí a nesmějí spolu jít nakoupit do jednoho obchodu s jedním vozejkem, no tak je to už podle mého názoru šílenství. Přiznám se, že tenhle detail mi unikl, nicméně co bije do očí už dlouhodobě, to i v té první vlně koronakrize, je, že tisíce malých prodejců, co já vím, bot, železářství a prostě toho, co lidé potřebují, oděvu, tak museli zavřít své provozovny a znovu jsou zvýhodněni naši zahraniční konkurenti, kteří mají podstatně větší ekonomickou sílu, protože ty hypermarkety obchodních řetězců mohou samozřejmě prodávat toto všechno zboží, jako jsou oděvy, obuv a tak dále, bez omezení. Tam se nakupí nepoměrně víc lidí, teď sice je to nějak zředěno tím, co říkáš, nicméně ten provoz, ten pohyb těch lidí, tam je samozřejmě mnohem větším zdrojem potenciální nákazy, než kdyby vstoupil jednou za hodinu někdo do obchodu s botama a koupil si zimní boty. Čili to je všechno organizováno způsobem, který zase s pominutím se zabývá rektálním alpinismem, abych nepoužil z prostějších slov, vůči našim velectěným zahraničním jaksi strategickým takzvaným partnerům, aby je po zájmech našich lidí. Prostě to je nepřijatelné. Přesně tak. Další dotaz. Ono 15% zdanění po superhrubém mzdě zatne nebývalou sekeru. Dívím se, že to SPD tak snadno odmávalo. A to v SPD mám dva kamarády, Davida a Foldinu. Co k tomu, že pan Skála říct? Díky a zdravím oba, Vladimír Černík. Tak já jsem se k tomu v podstatě vyjádřil a znovu to chci zdůraznit. To je zaprvé asociální, protože pomoc je potřeba těm, kdo mají nízké příjmy, a ne těm, kdo už mají 80 tisíc plus. Zvýhodněni byli opět ti bohatší. A za druhé je to další, kdybych úklad o stabilitu státní pokladny. Pan premiér sice napsal doprava článek, kde zdůraznil, že máme velmi pevné veřejné finance, že jsme na tom lépe než některé evropské země a tak dále, ale zapomněl na druhou věc. Některé evropské země mohou mít klidně dluh jaksi vyšší než HDP, ale prostě, protože jsou ekonomicky silnější, tak nám mohou diktovat svoje podmínky a hojit se na náš úkor v podstatě bez nějakých zábran. A tady se naopak hromadí věci, které z kterých jako stávají vlasy na hlavě a běhám ráz po zádech. Hovořil jsem nedávno s člověkem, který si pořídil velké jatky v podstatě, moderní, no a měl to smluvně provázané odbyt a tak dále a přesně ve chvíli, kdy do toho vložil svoje peníze a půjčil si z banky, tak za ním přišli ti zahraniční hráči na našem trhu a řekli mu, že teď bude pro ně pracovat ve mzdě, že dokonce nebude chceli, aby ten odbyt měl, takže nebude samostatnou ekonomickou jednotkou fakticky, ale oni mu dodají tu surovinu, napočítají mu, kolik si smí vydělat na jejím zpracování a tomu jenom zaplatí a nic jiného. Ten člověk je na mrtvici. Já se mu nedivím, ano. To se prostě bude teď masivně rozvíjet, čili o tom to je. Ano, je to o tom, aby nás dostali do maximálního dna kolonizační politiky. Tak. Tak mám tady další dotaz. Myslíte si, že to, co nás bude stát kapitalizace zdravotnictví, bude horší, než byla kapitalizace průmyslu a zemědělství? Jsem normální občan a můj názor je, že jsme na konci vyměšovacího ústrojí, píše Václav. Tak... Velice dobře napsáno. Hezky to bylo napsáno zdvořile a přitom výstižně. No, jsou věci, které si dnes jako těžko leckdo dokáže představit. Ale to se nám přeci za posledních 31 let
stalo mnohokrát. Kdyby dneska někdo přišel a řekl, končí veřejné zdravotnictví, bude to soukromé, bude to kolik má kdo peněz a tak dále, tak by asi politicky nezabodoval a naopak by dopadl špatně. No jo, ale až ve chvíli, kdy se ukáže, že já to nechci přivolávat, ale pokud, hovoříme teda v podmiňovacím způsobu, pokud se ukáže, by se ukázalo, že klíčová zdravotnická zařízení nemají dost peněz na elementární provoz, že prostě lidé nemohou být včas operováni a nemohou být včas ošetřeni, že se musí šetřit na úkonech, které rozhodují o životě a smrti a tak dále. A to se přeci v řadě takzvaných postkomunistických zemí stalo. Ano. Tak pak přijde ten spasitel, no a ten hold řekne, jo, já to tady zachráním, napřed to bude velká PR kampaň, jak to všechno bude prýma, no ale pak se ukáže, že to nějak na té peněžence jako závisí, jo. A až bude řada lidí, bude-li, já bohužel to k tomu spěje, v situaci, že si nebude moc vůbec nic diktovat, jo, že budou rádi, že jsou rádi takzvaně, tak jejich schopnost se tomuhle bránit bude mimořádně omezená. A já dokonce jsem přesvědčen, že teď malinko překročím téma, ale podle mého soudu důležitým směrem. Na mě to působí dojmem, že cílem je nás srazit do dluhové oprátky, masivně vyvlastnit, a to tak, že přijdou o své podniky i mnozí z těch, kdo k ním přišli, že jo, aby byli, buď byli dokonce vítězi, takzvanými vítězi privatizace, nebo prostě přišli k tomu od 90. let. Ty budou masivně vyvlastněni také. A podle mého soudu signál toho, co by mohlo nastat celý svět i v Německu, kde testují ten takzvaný základní nepodmíněný příjem. Co si se říká, že je záměr zrušit v podstatě veškeré sociální dávky a jo, celou tu sociální, to sociální zázemí a převést to na primitivní víceméně jednotný nepodmíněný základní příjem. Tedy změnit naše země v jakousi podivnou kopii toho, co bylo ve starém Římě, kdy byli takzvaní tehdejší proletáři, ty drželi, že ty jako neumírali hladem, dostávali chléb a hry. Někteří ani nemuseli pracovat, až tam byli otroci, teď nebudou otroci, teď budou Ukrajinci a budou automaty místo dělníků a tak dále. Takže lidé asi mají být udrženi při životě nějak velmi skromně. Velmi skromně, no, ano. A pozor, a teď bude vrstvička nepříliš početná toho obslužného personálu těch takzvaných ekonomických elit, které nás vyvlastní, ať už zahraničních nebo z části domácích. A tam to, co teď hraje roli, co já vím, hypotéka a podobně, že ten člověk nehlesne mimo jak určité mantinely, že ví, že by vyletěl z práce a jako přišel by o příjem a padnul by ten barák a ten leasing a to všechno, tak toto bude dovedeno až na sám práh dokonalosti. Ti lidé budou brát výrazně lepší peníze, jako je berou už dnes, nebude jich moc, ale ti budou mimořádně za všechny jaksi meze disciplinovaní a budou jenom číst z očí těch principálů svých, protože budou velmi dobře vědět, že za branou čekají 10 000 a 100 000 čekatelů na jejich posty a stačí se křivě podívat nebo říct si něco jiného a prostě poletí a budou nahrazeni za ještě méně peněz. Bude to, podle mého soudu je toto cílem obecně, ale jmenovitě i ve sférách, jako jsou třeba média. To vidíme už dnes. Ti redaktoři, když s některými hovoříš mezi čtyřma očima a znáš je trošku dále, oni ti i šeptem naznačí, že jsou věci, které jaksi netěší, ale neskrývají, že vědí velmi dobře, že nesmí ani o milimetr uhnout z té pozice, která se po nich chce, protože jim hrozí, že vyletí, už se tam nikdy nevrátí. To takový režim, pokud se k němu dopracujeme, bohužel to k tomu směřuje, tak slovo totalitní není žádnou urážkou. Já bych řekl, že to je slabý odvar. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pan Kapale, Václav z Plzně. Já se omlouvám, první zprávu jsem posílal já a teďka si bych tak nějak řekl k tomu zdravotnictví ještě něco. Pravdu je, že prvně to byl myslím Skalický, nebo já nevím, trade idiot z ODS, který rušil zdravotnický zařízení. Druhý
pak se to rozběhlo, pak se to zase zastavilo, pak to zastavil Rád, to zastavil ve Středočeském kraji. A dneska, dejme tomu, to bylo privatizace, byla jaký, já nevím, západočeský idiot, privatizoval Privamet, jo, udělal si to Privamet. A dneska ten Aschenbauer, idiot, nebo já nevím, který, prodal vlastně polikliniku Slovany. A ono to tak postupuje takovým způsobem rozvolněným. Co se nepovedlo v prvních fázích 90. let, nebo já nevím, 2000 let, tak teďka se to znova stává realitou. Takhle to je a nikdo to neovlivní. Podle mě nikdo ne, protože ani Babiš, ani nikdo o to nemají zájem. Proč? Dobře, necháme, necháme odpovědět pana Skálu. Díky. No, díky. To je přeci tlak a tak na to, aby vznikl, aby i to zdravotnictví a řada jiných sfér, třeba sociální sféra a podobně, sociální služeb, byla zahnána do takového kouta, že nakonec jako nic jiného nezbyde, než to předat teda tomu konkrétnímu vlastníkovi. Prostě postupuje se ne metodou nějaké agitace a přesvědčování, ne. Postupuje se metodou postavit nás před hotovou věc. A to se přeci stalo mnohokrát a hrozí nám to znovu. Já řeknu drobnost, která mě teda šokovala. Já jsem se stal dědečkem před 14 dny a mám krásnou vnučku a moje dcera měla, jak ženy rodí, tak tam dochází k malému chirurgickému zákroku někdy a měla s tím prostě určité komplikace a musela jí nasadit antibiotika a jakmile kojenec takhle maličký prostě je krmen matkou, kojen matkou, která musí brát antibiotika pár dní, tak mu to rozhodí malinko ten trávicí trakt. A mám řadu přátel v branži, tak jsem se poradil a doporučili mi, dělají se i jakási probiotika pro malé děti počínaje novorozenci. Je to pár kapiček nějaké látky, kterou ta matka přidá nějak do toho mateřského mléka. Kolik stojí taková lahvička toho probiotika? 560 korun. 560 korun. To je zločin vyslovený, protože my jsme vyrostli v zemi, kde věci, které se týkaly, všechno, co se týkalo dětí, byly cenově vždycky mimořádně zvýhodňovány. Jo? Zaprvé se dbalo na kvalitu. Si vzpomínám, že dětské botičky vždycky musely mít ten klenek, aby nebyla plochá noha a tohle, že dneska to každému úplně jedno. Ale všechny potřeby pro děti, počínaje samozřejmě jakýmikoliv léky, byly za hubičku. Prostě stát do toho a dbal na to, by to nikdy ty rodiče nemohlo existenčně nějak ohrozit, ale malé kapičky prostě, které sebou používá jeden týden za 500, naprosto banální tekutiny, tak to jsem se otřásl, opravdu otřásl. To je jako ilustrace toho, kam oni to prostě budou valit. Je to tak. Tak já tady mám další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Minule jste říkal, že víte, kdy jste se nakazil. Jak dlouho trvalo, než se objevily první příznaky? Více nebo méně než 10 dní. Děkuji, zdraví Karel z Prahy. Samozřejmě vím přesně, kdy jsme se nakazili, od koho jsme se nakazili. A nejhorší, podle nejnovějších informací, protože jsem ve neustálém denním spojení s lékařem, neustálém denním po celou tu dobu toho nemocnění, tak nejvíce jsou nakažliví lidé 3 dny před vypuknutím choroby. A právě v tuto dobu, 3. den před vypuknutím té choroby, nás ten člověk nakazil a my jsme to opravdu během 3 dnů se ženou dostali. Takže žádných 10 dní během 3 dnů a byl to tak ohromný nástup úporné bolesti hlavy, horečky a dalšího toho sajrajtu, až jsem se z toho úplně zhrozil. Nejhorší na tom je opravdu, že se člověk dusil. Jo? A říkám, není to vůbec nic lehkého, ale přesně vím, kdy jsme se nakazili a byly to ty nejhorší dny, kdy jsou ti lidé nejvíce nakažliví. Měl jsem tu smůlu. Tak jdeme dál.
Dobrý večer, vážení pánové. Vážím si vaší práce a přeji vám hodně sil a zdraví v náročné práci a věřím, že náš boj vyhrajeme. Soudruhu Skálovi přeji, aby uspěl při volbě předsedy KSČM Jirka ze Šumperska. Tak pane Jirko, to já přeju Pepovi Skálovi už po několik let a moc bych si přál, aby se to vyplnilo, protože to je člověk, kterému lze věřit, že by to dělal dobře. Děkuji, Vladimíre. Děkuji posluchačovi ze Šumperka. Já chci znovu zdůraznit v té souvislosti jednu věc. Když se podaří, aby se politika strany dostala do rukou, řeknu nás, lidí, kteří chceme dát znovu silný opoziční, prostě bojovný náboj, tak nikdy to nemůžeme dělat sami. A ty jsi, Vladimíre, svědkem po několik let toho, a nejsi sám, že já usiluji o co možná širokou, férovou, korektní, produktivní spolupráci se všemi vlasteneckými silami, ač to bude potřeba víc a víc a víc. Tento závazek si sebou nesu a pochopitelně, kdybychom na tom sjezdu vyhráli, tak v tu chvíli to bude závazek jménem 10 000 komunistů a nejenom mne osobně a skupiny lidí, s kterou spolupracují. Znova říkám, všichni ti budeme držet palce. Další dotaz. Pane Kapole, moc zdravím a přeji dobré uzdravování. Ohledně způsobu nákupu. Dnes v Tesku jsme byli společně s manželem a jedním vozíkem. Asi záleží na velikosti prodejní plochy. Panu Skálovi jsem chtěla moc a moc poděkovat za velmi zajímavé hovory, třeba včera s majitelem firmy Rabbit. Děkuji. Marie píše. Děkuji, paní Marie. Já jsem včera měl besedu a téměř dvouhodinovou s panem inženýrem Jandejskem, donedávna prezidentem agrární komory a generálním ředitelem a jedním z hlavních akcionářů zemědělsko-potravinářského komplexu Rabbit, ano, který dělá téměř 8-miliardový obrat a založil svoji zemědělskou a potravinářskou produkci na mimořádně zdravém základě. A pan inženýr Jandejsek je encyklopedie informací o tom, kdo zahnal naše zemědělství do tak nedůstojné pozice, kdo způsobil tak nízkou potravinovou soběstačnost a co s tím lze dělat. Ta by se byla mimořádně zajímavá, visí na YouTube přes našeho režiséra nebo u našeho režiséra pravidelného Petra Bureše. Doporučuji každému, koho to zajímá, ať do ní nalédne. Takže děkujeme, podívám se na to. Další dotaz. Pozdrav panu Skálovi. Spíše než dotaz. Udělejte vše, abyste se dostal do čela KSČM. Je to jediná šance pro stranu, ale možná i pro celou společnost. Jsem tak přesvědčen, píše mudr Josef Žižka a ještě ke vnučce. Moc blahopřeji k vnučce také Josef. Mě u vnučky těší ještě jedna věc. Jak se narodila, tak je těch prvních pár fotografií a já jsem to přirozeně hrdě rozeslal spoustě svých přátel a partnerů a jeden můj kolega, když viděl tu fotku, tak se dopustil takového záměrného, jaksi lingvistického, jazykového i jako přešlapu a napsal celá Skála, že prý je příjemně podobná. Tak to mě potěšilo, celá Skála. Celá Skála. Tak ano, v podstatě, co si budem povídat, já to vím podle sebe, že když jsem já měl děti, tak jsem byl v plném pracovním procesu, měl jsem hodně málo času, takže jsem se snažil vydělávat peníze a aby ty děti, abych těm dětem, konkrétně dcerám, dal všechno, co potřebují a snažil jsem se je i vychovávat. Ale pak se stalo, že ty dcery vyrostly, aniž bych to tušil, jak rychle, a měli vlastní děti. A já jsem najednou zjistil, že mít vlastní děti je krásné, ale mít vnoučata je úžasné z jednoho prostého hlediska. Děti musíme vychovávat, vnoučata můžeme jenom milovat. Někdo říká rozmazlovat. I tak se to dá říct. Takže já jsem si vnoučat opravdu užil a moc ti to přeju, protože je to něco nádherného. Tak teď tady mám další dotaz. Dobrý večer. Pane Skálo, zajímalo by mne, zdali
konečně KSČM bude řešit některé své členy, kteří se spíše chovají jako členové TOP 09. Mám teď na mysli pana Jiřího Dolejše, píše posluchač František. Já to zkusím takhle. Ta úporná snaha dosáhnout, aby se i o kandidátkách do voleb v říjnu příštího roku rozhodovalo v moci nynějšího vedení strany, je pro nás naprosto fatálním nebezpečím. Já osobně bojuji o to, abychom to vedení vyměnili včas, a to musí být během následujících týdnů, protože jinak u nás probíhají nominační konference, napřed schůze a pak okresní a krajské konference na samém prahu roku 2021. Den únor, někde počátek března. Pokud by to všechno probíhalo v nynější režii, tak jsem si téměř jist, že ty vzájemné kamaráčovty by vedly, letité kamaráčovty by vedly k reprodukci těch samých tváří, které jaksi nás reprezentovaly v tomto směru v minulosti. Nechci nikoho z nich osobně urazit, to není mým cílem, ale co vím s jistotou, je, že pokud vytáhneme do boje s těmi samými tvářemi, tak porážka je absolutně garantovaná. Absolutně garantovaná. My musíme změnit i tvář té strany, postavit do čela i těch kandidátek do voleb a tak dále lidi, kteří nebudou spojováni s tou bohužel velmi neúspěšnou politikou doposud. I proto je to závod s časem a doufám, že jsem tím odpověděl nepřímo na otázku tazatele. Ono se tam v podstatě, jenom dodávám já, jedná o to, že by konečně měli, a to nejenom v KSČM, ale ve všech politických stranách, především v těch, jak se tomu říká, tradičních, já tomu říkám dinosauřích, takže by se měli konečně vyměnit lidi, aby tam nebyli pořád titíž lidé, kteří už tady v podstatě stačili zprofanovat. Bohužel, a to je moje otázka na tebe, působí to ve všech politických stranách, ty sekretariáty takovým způsobem jako u vás, že si to drží ti určití lidé, aby se tam k těm korytům dostali a nepustí tam nikoho schopnějšího, mladšího, jiného? Tak je to otázka na tělo, ale nemá cenu před ní úplně utíkat. Tak u nás to riziko je, když to řeknu takhle diplomaticky, o to větší, že my nemáme kolem sebe stovky všelijakých státních trafik, kam bychom mohli rozmístěvat svoje lidi, protože my jsme stále jaksi radikální opozicí proti dnešnímu režimu a že by nám rozdávali někde stovky funkcí, to samozřejmě nám nehrozí. Tím víc se vede boj o osobní, řekl bych, o posty, peníze a jisté prebendy, tam, kde je reálná šance na to, jsou především posty poslanců a všelijakých asistentů kolem nich a místa v různých dozorčích radách a podobně, ale to všechno ostatní, o to jsme z velké části přišli. My jsme měli ještě před říjnem roku 2016 nějakých 170 zhruba krajských zastupitelů. Seděli jsme v 9 a pak v 8 krajských vládách. Tam seděli lidé v roli hejtmanů, vicehejtmanů, radních, placených předsedů výboru těch krajských zastupitelstv. Jsou kraje, kde i ten placený předseda výboru má někde kolem 80 tisíc měsíčně. To byly lukrativní posty. Pravda, oni z toho odváděli určitý desátek straně, ale pořád žili velmi dobře. Dnes nemáme jeden jediný takový post v krajích. A takže o to větší rvačka potenciálně může být o to, kdo se dostane do toho parlamentu. Nic není nesmyslnější, než se domnívat, že když se tam navalejí ty samé tváře, které jsou okoukané a které lidi spojují s bohužel s tou politikou velmi neúspěšnou, takže snad tím něco získají, oni tím taky nic nezískají, oni se tam prostě nedostanou. A celá ta strana na tom prohraje. Toto děsivé dilema bude muset, tento tvrdý ořech bude muset rozlousknout a nebude to snadné a bude to narážet na odpor, na všelijaké zákulisní intriky, nedělám si o tom iluze. Bohužel je to tak. Ale ono v podstatě, já si teda iluze taky nedělám, ale těm lidem musí být naprosto jasné, že už dneska se v těch výzkumech veřejného mínění pohybujete pod 5% a nevidím, pokud by tam nedošlo k radikální změně, a to nejenom ke změně osobnostní, personální, ale i
myslím, přístupu k té politice, tak ten trend bude pokračovat a KSČM se po letech nedostane vůbec do sněmovny. Vladimíre, já na to zareaguju poznámkou, která když ji vyslechneš, tak já, když ji řeknu, tak mě mrazí v zádech. My jsme v nejtěžší krizi své strany za 100 let téměř. V květnu budeme mít 100 let. A jsme v ní ve chvíli, kdy kapitalismus, který my chceme překonat, se řítí do největší ze všech krizí, níž kdy byl. Ona bude mnohem dalekosáhlejší a hlubší, než byla ta z přelomu 20. a 30. let. Protože ty příčiny jsou mnohem vyhrocenější. To neznamená, že musí lidé umírat hlady. Já mluvím o ekonomickém rámci té krize. To je taková obžaloba na naši adresu, že právě v tuto chvíli, kdy máme jít nahoru, kdy se máme stát alternativou pro další statisíce a statisíce lidí, tak jsme pod 5%. A pokud to budeme takhle dělat dál, tak se prostě do té sněmovny nedostaneme. Proklejí nás za to i příští generace, pokud to dopustíme. My to nesmíme dopustit. Snažte se o to. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Josefem Skálou, velmi zajímavé, jako vždycky. Pepo, já ti děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Přeju ti, aby v té nelehké práci a úsilí, aby si byl úspěšný. No a za nějaký čas si zase vymyslíme nějaká témata a uděláme si podobný pořad. Já chci moc srdečně poděkovat za pozvání a ty, Vladimíre, víš, že já si vážím naší spolupráce a pro mě je tvůj nezávislý rozhlas tribunou ke spoustě lidí, s nimiž rád nacházím společnou řeč. Moc ti za to děkuju. Já taky. Takže přeju dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Josefem Skálou a já se s vámi taky loučím a pustíme si písničku Tomáše Ortela. No a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě ze studia Beta je to všechno. Dobrou noc.